Velký výstavkou v diskusí. Teraz by som prosil paní doktorku Jitku Jelinkovu výstavkou zákonu o ochrane přírody a krajiny a jeho prosazování vývoja v presidiu diete. Děkuji. Já si teda jednoduchou prezentaci. Zatím to můžete využít a vzít si kávu, čaj a podobně, tady je. Kolik mám času na to? 20 minut, plus ještě, to mám si 10 na také okamžité otázky. Tak my se s kolegou nejvíc omlouváme, že jsme tady nebyli od začátku, že jste mu velmi děkuji. Že jsem se sem díky němu transportovala, lehce jsme obloudili, byť právě kolega vzpomínal, že v naší společné minulosti na České inspekci životního prostředí on tady několikrát byl jádrovem a těmi historkami, ale případně pro zpestření určitě i zajímavosti. Já mám toto místo zafixováno, jak říkal heslo, ahoj Libore, což nějaký místní činitel, který nevím, ať jestli měl problém s životním prostředím, tak dával na jeho svou důvěrnost tehdejším ministrem životního prostředí Liborem Ambrovském. Tak to mezi tím, co se dělá ta prezentace, já jsem, stůž 30 let ochrany, že by byl na OTM. Jak jsem to nechala na kolegovi. Si tedy považuji za čest, že o tomto svém nejmilejším zákonu, byť o jeho celkem neblahém vývoji a nedostatečné aplikaci můžu pohovořit, když Pavel Šreml, můj tehdejší první šéf na České inspekci životního prostředí, kde jsem byla 14 let a kde už není se děkuji mockrát, mě oslovoval s touhle nabídkou, tak jsem se ho ptala, jestli nejsou povolanější, kteří přímo se mohou hlásit ke spoluautorství zákona číslo 114 roku 1992 Sbírky o ochraně přírody a krajiny. Já se omlouvám, mé prezentace, jsem právnička, jsou vizuálně ošklivé, ale je to jenom kostra a je to spíš prostor pro tu diskusi o neblahých trendech, jak ve vývoji právní úpravy, tak samozřejmě nedostatečná aplikace, používání, to je problém nevidí. Takže zpět, ptala jsem se, zda zde nebude někdo povolanější, například pan doktor Mlčok, který asi se různých akcí účastnil a myslím, že on byl náměstkem ministra životního prostředí na tom počátku 90. let minulého století, kdy zákon o ochraně přírody a krajiny se chystal a tvořil. Ale když teda Sváťa Mlčok, nikoli ani někdo jiný z těch, kteří ať už opravdu spoluautory jsou nebo se k tomu jen hlásí, tak se zákona nekopil, tak jsem to ráda udělala já. Jakkoliv přeci jenom nejsem tak úplně stará, abych byla aktivní už v době tvorby zákona, to jsem ještě studovala, tak přesto si neskromně doufám říct, že ho dlouhé roky používám a je to pro mě samozřejmě nejdůležitější zákon a speciálně změny ochrany dřevin rostoucích mimo les, mé nejlepší téma. Já jsem ten příspěvek nazvala Vývoj od 10 k 5, aby to byl atraktivní, řekněme, název, ale ona je to bohužel i pravda. Ten zákon byl dobrý, je dobrý, protože je nějakých 27 let starý, ale lze postupně, což ostatně pro vás není novinkou, tady bohužel jsme nestihli příspěvek paní poslankyně, takže na ten nejnovější vývoj a taky vůbec na právo životního prostředí, nepochybně teď má z první ruky. A právě právní právo ochrany přírody a krajiny, tento zákon je jedním z pilířů a proto teda taky největším
objekt nenávisti těch, kteří ho chtějí postupně destruovat. Já teda připomenu pár takových zásadních oslabení zákona o ochraně přírody a krajiny. Bohužel jsme stihli jenom konec vystoupení slovenského, takže nevím, jestli třeba tam zákon o ochraně přírody a krajiny jsou nějaké podobné trendy, protože samozřejmě ta naše společná i právní tradice je silná. Takže tohle je jedna z těch změn zásadních, které jsem si vybrala. Budu pokračovat pak dalšími. Ztráta postavení zákona o ochraně přírody a krajiny a právních předpisů vydaného provedení jako speciálního vůči vyjmenovaným jiným předpisů. Paragraf 90 odstavec 4, tedy ten odstavec 4, byl zrušen s účinností od 1.12.2009. A toto ustanovení říkalo, že zákon o ochraně přírody a krajiny předpisy na dopravy jsou zvláštní ve vztahu předpisů o lesích, vodách, území plánování, stavebním řádu, ochraně nerostného bohatství, ochraně zemědělského půdního fondu, myslivosti a rybářství. Právě opravdu leckdy jde o dvě, tři slova a může to být nedozírné potom, nebo dozírné, ale špatné následky, takže pro neprávníky, co znamená, že nějaký předpis je zvláštní vůči jinému. To je velmi významné ustanovení, protože potom v případě kolize, nebo zdánlivé kolize, v případě kolize těch zákonů, nebo jejich ustanovení, ve vztahu ke stejné otázce se použije ten speciální předpis nebo rozhodnutí vydané podle něj. Všichni víme, a možná jsme tady o tom diskutovali, něco jsem zaslechla na synáru parku a tak dále, že ty kolize nejsou nic ojedinělého mezi třeba zákonem o ochraně přírody a krajiny na straně jedné a zákonem lesním, tím hospodářským pohledem, nebo vodním zákonem, no tím spíše zákonem stavebním a další. Čili v době, dokud jsme toto ustanovení od tedy toho 1.6.1992, kdy zákon o ochraně přírody a krajiny v původním znění nabyl účinnosti do 1.12.2009 měli, tak jsme to používali výkladově a pokud třeba ve zvláště chráněném území nebo jinde, ty požadavky ochrany přírody na přístup k lesu a podobně šly do kolize s požadavky hospodářskými lesního zákona, vodního zákona, tak byly přednost. Vzpomněla jsem si, jak jsem teda tak vzpomínala na tu historii, ne z celých 30 let, ale svou historii na České inspekci životního prostředí, na jednu z prvních kaus, kde jsme to využili po mém nástupu a trochu se stydím, že vlastně neznám dneska tu aktuální situaci, ale myslím, že ono to stále nějak aktuální je. Tehdy Česká inspekce životního prostředí, a samozřejmě muselo to potvrdit jako odvolací na ministerstvo životního prostředí, rozhodla, že hladina vodní na střední nádrži Dělanové Mlýny bude 169,5 metrů nad mořem a ne 170 metrů nad mořem, jak si přáli vodohospodáři. A samozřejmě já jsem udělala inspekci pro to, abych za to bojovala právně, takže někdy bohužel navštívit lokalitu a uvědomit si všechny ty skutkové souvislosti jsem nemohla. Ale i před ústavním soudem uspěla ta argumentace, že požadavek ochrany přírody má přednost před požadavkem vodohospodářským. Vytváří to rozhodnutí orgánu ochrany přírody, tedy v prvním stupni České inspekce životního prostředí, podpisem ministerstva životního prostředí, zákonné překážku realizace rozhodnutí vodoprávního úřadu. Nebudu zabíjet, kdo ví, jak je to dneska, jestli je zrovna v souvislosti s, to je ještě velký problém, sucho a tak dále, hospodaření s vodou, znovu tenhle problém otevřen, na jaké hladině se nejenom možná na střední nádrži Dílanové Mlýny má obvykle manipulovat. Od zrušení odstavce 4. paragrafu 90 se musí posuzovat, jaké ustanovení má přednost, je speciální
případě těch kolizí nebo zdánlivých kolizí jaksi ad hoc. Samozřejmě, že i dneska v zákoně máme ustanovení, která ty určité vztahy ochrany přírody právě v těch nejcennějších územích k ustanovení lesního zákona a dalších řeší národně parková novela, ta s účinností od 1.6.2017 přímo řekla, kde teda v národních parcích, v těch lesích se nepoužijí ta ustanovení lesního zákona. Tak všichni chápete, o čem mluvím. Tohle byla velká ztráta pro ochranu přírody. Ono i v jiných souvislostech se vždy se hodilo argumentačně říct. Tohle je speciální zákon a rozhodnutí podle něj vydaná. Však to má také své důvody, které my známe. Tak to je jeden známý nenápadný případ a už si to možná někdo, byť ten zákon zná, pracuje s ním, vývoj sleduje. A nikdy si přesně nevzpomněl, jakou novelou, k jakému datu to bylo. Další příklad, k němuž mám ještě osobnější vztah, protože paragraf 66 omezení a zákaz činnosti, jeden z nejsilnějších preventivních nástrojů ochrany přírody a krajiny, zdaleka nejvíc používala, téměř výlučně používala Česká inspekce životního prostředí ve svých lepších časech, kdy jsem tam právníkem byla já, kontrolorem Luboš Pamelek, také Pavel Šerebe a tam já a tak dále, kdy jsme se zkrátka snažili v nelehkých podmínkách, které byly nikdy lehké, používat právní úpravu ochraně přírody a krajiny. No a používali jsme to až moc důsledně. To je například, abych vzpomněla další výnik, nechci říct, že já jsem vynikající, ale vynikající kolegyni Janu Moravcovou, kterou určitě někteří z vás znáte. A která ano, já jsem zdá, že i fyzicky tady byla, která byla ředitelkou oblastního inspektorátu Ústí nad Labem, už také na inspekci a právě třeba za jejího ředitelování se ty různé, řekněme, kontroverzní kauzy řešily, kdy se použilo toto ustanovení, že orgán ochrany přírody, Česká inspekce životního prostředí, ale mohou to v nějakém rozsahu používat orgány jiné, nicméně ty to téměř nepoužívaly. Byla to opravdu Češ, která naštvala ty, co se pak pokusili dát tenhle náhubek. Tak, co říká to ustanovení? Že orgán ochrany přírody může omezit, případně zakázat činnost, která by mohla způsobit nedovolenou změnu obecně nebo zvláště chráněných částí přírody krajiny. Ten podmiňovací způsob by mohla naznačuje, že je to opravdu silné preventivní ustanovení. Takže nemusí být prokázáno, že už ta činnost teda působí nějakou nějaké přírody krajiny. A Česká inspekce životního prostředí to používala například, když někdo chtěl začít stavět jednu elektrárnu v biotopu zvláště chráněných druhů a dejme tomu dokonce to pravomocně rozhodnout, takže v konkrétním případě trestným činem získal pravomocné stavební povolení, které nebylo vydáno, protože samozřejmě neměl tu potřebnou podkladovou výjimku. Zásahu do biotopu zvláště chráněných druhů. Takže když dotyčný přesto začal stavět, že má pravomocné stavební povolení, tak Česká inspekce životního prostředí přes paragraf 66 zakázala pokračovat v takové stavbě. No a podobných případů bylo víc, a proto ti, kdo chtěli dát inspekci náhubek, tak od 1.1.2013 vložili do zákona do paragrafu 66 nový odstavec, který zní i takhle, na první pohled vidíte, že je to celkem nesrozumitelný legislativní paskvil, což nám naštěstí umožnilo ho vykládat tak, jak ho teda vykládat chceme, že ta ustanovení o omezení nebo zákazu činnosti, která by mohla způsobit nedovolenou změnu obecného zvláštní části přírody, nelze uplatnit v případě, že je neoplatná pravomocné. Tím oni měli na mysli, že když je teda to pravomocné stavební povolení typicky, které sice nemělo být vydáno, ale vydat bylo, tak už i když třeba je to stavba kolidující s nejpřísnější
ochranou zvláště chráněných druhů, tak už takovou činnost nelze zakázat. Protože ovšem tento poslanecký pozměňovací návrh a tak dále neuměli ani, pak se bohužel zlepšit. A ty další změny už jsou jako právně lépe napsány, tak se už vykládá to, jakože vlastně nevěděli, co chtěli napsat. Každopádně, protože to takto napsali, tak je výklad úkladové komise ministra životního prostředí, kde formálně jsem stále členem, byť mě už 4 roky nezvou, nebo nejsem pochutí, že ani to, tento nový odstavec, druhý, nebrání tomu, aby Čiž, pokud k tomu získá odvahu, zastavila činnost, která je sice třeba povolena pravomocným rozhodnutím stavebního úřadu, ale je nelegální z pohledu zákona o ochraně přírody a krajiny, protože nepředcházely ty potřebné akty povolení, souhlas je třeba tedy ta druhová výjimka od orgánu ochrany přírody. Čili jakkoliv je podán výklad, který v zásadě úmysl zákonodárce koriguje do mezi, které nejsou pro ochranu přírody, které je tak špatné, tak v praxi, a to neříkám, protože už na Češku nejsem, to bych si samozřejmě přála, aby inspekce postupovala správně a odvážně stále, tak pokud vím, je daleko méně, statistiku nemám, používat tento silný nástroj vlastně bez prostředí ochrany, když se chystá stavební nebo jiná činnost, která by probíhat neměla, povolena by neměla třeba tím stavebním úřadem, protože je prostě rozpor se zákonem ochrany přírody a krajiny. Tak, to je druhý příklad. No a příklad naprosto nejzásadnějšího oslavení z doby už nedávné, od 1.1.2018, novela zákona o ochraně přírody a krajiny, provedená částí, myslím, 6. velké novely stavebního zákona, mnoho dalších zákonů, asi 44, bylo novelizováno zákon 225/2017. A opravdu zásadní negativní změny v zákonu o ochraně přírody a krajiny. Jednou z nich někdo řekne, že to není tak významné, ale já s plným přesvědčením považuji obecnou ochranu dřevin rostoucích živoles za jeden z pilířů ochrany přírody, jakkoliv to není exkluzivita národního parku, ale od obecné ochrany to začíná a řada lidí si nikam do žádného cennějšího území nevěde a prostě musí žít v městech, obcích a nemusím tady povídat o významu dřevin. Čili, že kácení dřevin od určitých rozměrů, jak víme, ať už důvodněné jakkoliv, třeba tedy i kolizí se stavebním záměrem, že musí být povoleno samostatným rozhodnutím orgánů ochrany přírody, který o tom vede správní řízení a jehož se můžou účastnit ekologické spolky. To byl jeden z dlouholetých pilířů. No a nyní z toho od 1.1.18 je důlom a já už vidím skutečně, tak jak ty kauzy ke mně chodí, jaké to má důsledky, když není tady paní poslankyně dlouho byla aktivní jako ekologický spolek, účastnila se řízení, volení kácení, možná úředník a tak dále. Jak klesne ta úroveň, řekněme, ochrany, ale čistě právě s úřadování, když tam není ten ekologický spolek jako účastník řízení, který by na to dozíral. Já se za chvilku pak přesunu orgánům, ale všichni to víme, je to prostě tak. Ano, ti dobří úředníci ochrany přírody jako všichni orgán si zaslouží nesmírný respekt, protože to mají těžké a hájí ten veřejný zájem ve střebu, ať už s velkými developery nebo prostě s lidmi, co pouze nesnášejí stromy a přírodu a takových je. Bohužel to pořád hodně. Takže jsou dobří úředníci ochrany přírody, znám je po republice, ale většina je neřádný. Zájem ochrany přírody je nijak nepálí
povolují kácení dřevin, jak to je nejfrekventovanější agenda, nadále přes všechnu klimatickou změnu a plácání, co se vysadí ve městech a tak dále, jak na běžící pásu, závažný bod povolují kácení, to tady všechno. No a samozřejmě, i pokud jde o další řízení zásahu do VKP, krajinného rázu, dokonce té přísnější ochrany území, takové výjimky, tak sice třeba tam už je ta úroveň vyšší, ale to, že by úředníci sami od sebe odvážně hájili zájem ochrany přírody, není potřeba. Takže ta účast spolku byla důležitá. No, a spolky nemohou 1.1.2018, protože právě nové spolky nejsou tak velké, aby se účastnili řízení týkajících se nějakých velkých dopravních staveb, kde možná, nechci hodnotit, možná opravdu někdy ta činnost je lehce sporná, dětí země a podobně, ale mnoho spolků ekologických skutečně své aktivity soustředuje do řízení o žádostech o povolení kácení dřevin a vykonali tam s velkým nasazením mnoho dobrého a přispěli k tomu, že rozhodnutí orgánu není vždycky ten povolací automat a tak dále. Ale od 1.1.2018 nemohou do povolování kácení dřevin a samozřejmě ukládání náhradní stavby pro účely stavebních záměrů, které procházejí územním hospodářským stavebním řízením mluvy, protože orgán přírody vydává jen, nechci zapíšit moc do právní činy, takzvané závazné stanovisko, předtím neprobíhá správní řízení, takže do podoby toho závazného stanoviska orgánu ochrany přírody ke kácení dřevin pro účely stavebních záměrů a požadavku náhradní stavby nemohou ekologické spolky mluvit. A povoluje potom stavební úřad územním rozhodnutí vlastně to do něj překlopí. Kdyby se ty spolky mohly nadále účastnit aspoň územní řízení, tak by se tam z pozice účastníka, což je silná pozice, správně odvolání, k těm otázkám vyjádřili, jenže jak tady budu prezentovat daleko zásadnější změnu paragrafu 70, odstavec 3 zákona, což je ten klíčový paragraf pro účast veřejnosti prostřednictvím ekologických spolků, tak od 1.1.2018 napadenou ústavní soud, který stále nerozhodl, byť to tam u něj leží od 22. srpna roku 2017, to už je 3/4, tak se nemohou ekologické spolky účastnit ani tedy těch územních řízení, společného územního stavebního řízení, o středně velkých stavebních záměrech, čili pokud nejde o velké stavební záměry, které podléhají posuzování vnějšího prostředí, tam samozřejmě vzhledem evropským závazkům musí být dotčená veřejnost spuštěna, ale do třeba teda kácení desítek dřevin pro nějaký středně velký stavební záměr spolky už nemohou k 1. ledna v důsledku těchto změn vůbec mluvit. Dokonce, i pokud jde o tu přísnou, já si už mluvím strašně dlouho, jo, já špatně vidím. Jo, tak já jsem na začátku z toho příspěvku a už jsem vyčerpala svůj čas. Aha, dobrá, takže dokonce strašně rychle. I oslabenou administrativně povolování nebo nepovolování z té přísné ochrany zvláště chráněných druhů. Tohle je ta zcela zásadní změna. Vyšachovat veřejnost prostřednictvím ekologických spolků ze všech řízení, ze kterých je vyšachovat můžeme. Takže před 1.1.2018, byť to bylo zákon o ochraně přírody a krajiny, paragraf 70.3, jeho důsledky byly pro celý právní řád, protože on umožňoval spolkům účast ve všech řízeních, i územních, i já vím, že obvodní báňským úřadem, orgánem státní správy lesů a tak dále, při nich mohli být dotčeny zároveň ochrany přírody a krajiny. To už není. A jenom teda řízení podle tohoto zákona, kde orgán dal závazné stanovisko, nevede, a samozřejmě potom EIA. Já, protože s těmi kontaktními čočkami špatně vidím, tak jsem neviděla, co jste tam na té cibuli měl. 5 minut, takže ještě chvíli mám.
A je tak, čili už od 1. 18 s velkou novelou ústavního zákona zásadní oslabení a právě to oslabení účasti veřejnosti je napadeno ústavním soudu. No a to, co je nyní připravováno a nazývá se věcný záměr rekodifikace stavebního práva, to je nepředstavitelné. To je skutečně nepředstavitelné, znamenalo by to prakticky zrušení hájení veřejných zájmů, ať už státní památkové péče, ochrany přírody a dalších kompetencí MŽP, pokud je o stavební záměr. Protože je tady ta teze, že se k tomu nebudou minimální formou závazných stanovisek vyjadřovat orgány ochrany přírody, podléhající metodicky ministerstvu životního prostředí. Ale že se v rámci, že to už specializuje se zpráv, a to bude mít dost odborníků, kteří posoudí i ty střety s těmi veřejnými zájmy. Opravdu to nemá si se asi víc rozebírat. Já jsem v jednom článečku napsala, že pokud by toto bylo přijato, tak do zákona ochrany přírody a krajiny je potřeba vložit nový úvodní paragraf. Pokud zájmy chráněné tímto zákonem mohou být dotčeny v souvislosti se stavebními záměry, zákon se nepoužije. A to není nadsázka, to je pravda, protože jak asi bude úředník podléhající nejvyšším stavebnímu úřadu hájit zájmy ochrany přírody, kdyby to náhodou rozuměl, tak to si dovedeme představit. No a posledních mých pár slov patří právě těm lidem. Já jsem samozřejmě kvalita právní úpravy, do níž patří i to organizační právo, nastavení kompetencí je důležitá, ale všichni víme, že nejdůležitější je, jaký lidé na těch orgánech jsou. Tak z hlediska ne třeba dokonalé organizace nastavení kompetencí, třeba právě to, že se to můžou dělat, to nevyžaduje odbornost, tak se můžeme dostojících nebo les. Ale dopady jsou velmi negativní. To, že ty nejmenší obecní úřady tam nějaký nevolený starosta povoluje kácení vlastní obci a všem sousedům, protože bohužel ten většinový názor je takový, že máme radši tuje a nějaké zpevněné plochy a parkoviště a stromy jsou překážkou. No. Je jistě pravda, že to nastavení kompetencí i pro osoby v neveřejné správy je třeba složité, od kterého orgánu potřebuje jaký ten schvalovací akt, když je to zásah do významného kraje, prvku krajinného rázu, zvláště krajinů. Ale zase, aniž bych samozřejmě nějaké žádoucí zpřehlednění zjednodušení opravdu bez oslabení těch právních nástrojů ochrany, to je jistě žádoucí, ale normální člověk, když něco zamýšlí, se asi nedostane do takové kolize s těmi chráněnými zájmy. A když něco zamýšlí developer, investor, je to velký záměr, si to tedy pořádně připraví. Těžiště je vždy v lidech, to jsem tady tak napsala, a záleží na tom, jak úředníci aplikují ten zákon na orgány ochrany přírody, jak si znalci, respektive obecně odborně způsobilé osoby, dělají to správní řízení nebo samozřejmě těch jiných postupů, tak svá pravidla a tak dále, dělají ty odborné podklady, včetně znaleckých postupů. A jak lidé, kteří k tomu nejsou vůbec povinni ve svém volném čase, si se angažují, využívají především silného práva být účastníky řízení, což se sice omezuje, ale samozřejmě nějaké možnosti tu by musí být kvůli závazkům evropským a mezinárodním a tak dále. To je myslím úplně všechno, jo, skoro. Tady takových mých pár tezí, všichni to víme, že ten důsledný pracovník orgán ochrany přírody je na tom vždycky špatně. Ten, kdo povoluje, souhlasí a umí to třeba, to oni to samozřejmě, pod určité úrovně to umí velice dobře odůvodnit, napíší
já nevím, stránku o významu té chráněné části přírody, ale tak stejně udělají závěr, že ta stavba je důležitější zájem. Nebo s pomocí nějakého odborného podkladu, že ono to dotčení nebude tak velké, že je ještě přijatelné, takhle to běžně je. Ten druhý veřejný zájem, ten mu nepoděkuje, i když může mít druhý pocit, a je teda spíš terčem házení klacků pod nohy ze strany svých šéfů, případně různých postihů a tak dále. Já zrovna v úplně poslední době, jak už skončím, jsem tady s Pavlem Šreberem komunikovala, Pavla rozlobili nějaké zřejmě odborně velmi nekorektní podklady související se studií proveditelnosti kanálu Dunaj-Odra-Labe. Pochopila jsem, že se mě Pavel ptá, jaké jsou právní možnosti nějak proti takovýmhle odbojníkům zakročovat, ale musela jsem říct, že jako velmi malé, sice třeba trestní právo zná, nebo se trestní čin nepravdivého znaleckého posudku, ale to opravdu trestní právo je, jak se říká, ultima ratio, poslední řešení, že by za to byl někdo postihován, tak je to o tom, aby ten orgán se nechtěl řídit, aby byl schopný, to je jeho právo na povinností, interpretovat, že podklady, byť tedy se tváří jako odborné, zpracované pro investora, žadatele, jak říkají soudy, jeli by orgány k takovýmto podkladům přiložení žádostem, být zpracovaným k tomu odborně způsobeným osobami, být z logiky věci kritické, protože prostě ty podklady podporují ten záměr a opatřit si třeba nějaký oponentní odborný podklad, ale opak bývá pravdou. Úředníci jako ochrany přírody, tak daleko více ještě stavní úřadu, nesnáší ekologické spolky. Já jsem takové, jak ten znám já, se žádných obstrukcí nebo vydírání, nedopouštění, to se může samozřejmě stát a naopak zadarmo za svou energii z čirého přesvědčení o veřejném zájmu ochrany přírody se angažují tak bez nám všechno. Nepřekvapila jsem. Děkujeme paní doktorky Jelínkové, tak přesto na jednu dvě otázky. Ano, samozřejmě. Já bych měl tři a pak jeden dotaz, tak děkuji za tu zmínku o Dolomických nádržích. Tam jsem skutečně dal za právnu orgánu ochrany přírody a Povodní Moravy státní podnik zařízení ministerstva zemědělství řekl, že ho rozhodnutí ústavního soudu nezajímá. A hlavně jenom zdvěla, což je ukázka právního státu. Já jsem samozřejmě napsal na ústavní soud a citoval jsem tehdejšího ředitele Povodní Moravy a žádal jsem ústavní soud, aby, protože rozhodnutí soudu jsou vymahatelná, teoreticky. A myslel jsem si, že prostě na to, že obstaví účty Povodní Moravy, nebo tam pošlou jednotku rychlého nasazení. Ale ústavní soud mi odpověděl, že se mojí žádostí budou zabývat a od té doby jsem se ti už nikdy dalšího nezvěděl. Takže hladina je rozporu s rozhodnutím ústavního soudu o půl metru výš. A zároveň minister Toman chce to zvýhnout ještě o další systému. Tak já jsem totiž právě nedávno, že tahle kauza, to rozhodnutí inspekce je někdy z roku 2001-2002, čili to už je furále. A pak už jsem to prostě neměla čas sledovat, ale nedávno jsem právě tohle v televizi slyšela. A jak jste mluvil o tom vymáhání, tak vlastně jste mi připomněl, že ano, přiznejme si, tohle není primárně vina ústavního soudu. To byla vina či, protože jako rozumím, že z pohledu vnějšího je logické, že i soudy by se měly zajímat o to, jestli jsou jejich rozhodnutí respektována. Ale prakticky to tak opravdu není. Prakticky je to v tomto konkrétním případě dokonce k tomu kroky činěny byly, aby to víte, a teď jste mi je oživil. Nicméně nedůsledně, že? Je ve správním řádu napsáno, že
správní orgán, který to rozhodnutí vydal v prvním stupni, což byla Česká inspekce životního prostředí, je povinen ho vymáhat exekučně, když není respektován. A skutečně tehdy ČIŽP zahájila tu exekuci, nějaké pokuty tomu Povodí Moravy donucovací uložila. Jak radikálnější, že tam přišla ta zásahová jednotka a manipulovala Janučí grofí kohouty, tak to přeci jenom i kdyby to teoreticky nějaké možnosti, jasně, jsou, lze nejenom nepřímo nutit toho povinného v exekuci postupným ukládání vynucovacích pokut, ale existuje exekuční prostředek i přímé vynucení. Ale na to teda opravdu Česká inspekce životního prostředí neměla. Kdyby měla podporu ministerstva životního prostředí, možná by měla. Takže říkáte, že ani ty donucovací pokuty, které si já a ty byly jedna, dvě, k ničemu nevedly. To předpokládám. To je, mimochodem, to je jeden z těch, já jsem to nestačila vyřít, z těch slabých bodů, že i když teda je tady dobré pravomocné rozhodnutí, které něco zakazuje, omezuje ve prospěch ochrany přírody, nebo ukládá nějakou kompenzaci, opatření k nápravě, nedovolen zásahu typu odvést tam proti právnice nebo a tak dále, tak to vymáhání je velký problém. No a ještě jsem měl ten dotaz. A ten dotaz souvisel s tím, že jak teda postupovat v případě, že někdo kácí. Říkáte, že to je vaše oblíbené téma, videokrací rozporu se zákonem, my jsme měli nějaký případ, obcí hasiči káceli stromy a my jsme věděli, že nemají platné povolení, nebo respektive, že to povolení už neplatí. A pozvali jsme policii městskou, ta přijela, hasiči řekli, že povolení mají, ale že na městské části, který je to věděl zamčený, to nechtělo. A policajt to objeví s tím, že teda je to všechno pořádku, těch povolení existuje. A když jsem se stěžoval řediteli městské policie, tak to řekl, že ho by postupovali na prostor v souhledu se právě. Jak to teda vlastně? Tak, já bohužel nejsem odborník na ani zákon o obecní policii, ani jako jejich nějaká interní pravidla. Já si samozřejmě myslím, že zasáhnu měry. V každém případě takovéhle kauzy znám velmi dobře z praxe České inspekce životního prostředí. A v těch lepších letech opravdu ČIŽP i ve chvíli, kdy nás volali, že já bych jenom mohla jmenovat kauzu, která nakonec dopadla špatně, ale znám ten tlak zúřadovat to alespoň předběžné opatření o zákazu a doručit ho té straně, která se chystá v sobotu kácet, během pátečního odpoledne. Protože víte, že píšete nějaké přeci jenom správní rozhodnutí, které pak bude někdo v klidu přezkoumávat dlouhé týdny. A vy na to máte třeba 20 minut to napsat. Jistě měli jsme nějaké vzory. Takže ano, inspekce byla schopná, když byly nějaké zákazové cedule podobně, dověděla se o tom opravdu v průběhu několika hodin, nebo mělo by to být v podstatě z hodiny na hodinu, i když to nic moc nezví, ale jsou možnosti zákazu ústně vyhlášeného pak. A opravdu některé takové případy řešila. Čili vy jste v prvé řadě měl zavolat Českou inspekci životního prostředí, která kdyby dělala, co dělat má, tak by tam nějak vyjela, i když a možná zasahla. Teď možná by raději dělala, že nemá čas, že přijela pozdě. Jestli se mě ptáte na tu policii, neboli za prvé vám odpovídám, že toto je běžná agenda, čiž podněty k nějakému pozastavení, kácení, o něm se přibližně pravomocně povoleno a pokud je alespoň nějaké podezření, že to není pravda, tak by to čiž měla minimálně pozastavit, prošetřit a v těch svých nejodvážnějších případech i nějaké původně pravomocné povolení kácení jsme definitivně pozastavili, musíme, že jsme tak. Takže třeba nějaké aleje Třešťenkov, růže nás nadu nestojí a je to jeden z mála hmatatelných výsledků mého právě působení a ČIŽP. Ale stálo nás to s kolegou inspektorem ochrany přírody z Havlíčku a Brodu těsné musí. Co ta městská policie? Já říkám, nejsem expert na policii, ale předpokládám, že samozřejmě to i ona měla pozastavit.
když tady bylo nějaké podezření, zda je to legální. Asi nemyslíte, nečekáte ode mě, že jsem expert, kde jsou hranice třeba mezi tím, co může státní policie, co může obecní policie, ale ona dosírá na veřejný pořádek, že? Klíčový pojem zákona obcí. A tohle je nepochybně součást veřejného pořádku, takže já vám, jakkoliv fakt nejsem expert na obecní policii, říkám, že si myslím, že konala špatně, že to pozastavit měla. A pak by se prošetřilo dál. Já mám takovou poznámku, otázku. Vy jste spomenuli aj expresi s vermi s tom vašom príspevku Slovné spojenie verejný záujem, aj tam svieti, ale v podstate celé to bolo o tom, čo je verejný záujem a aká je pozícia ochrany prírody v kontexte ponímania verejného záujmu. A my sme tomu čeli celý čas, keď som bol v parlamente teda, a dal som vyhodnotiť aj parlamentné inštitút, že ako odborná zložka, takú komparatívnu analýzu všetkých krajín Európy, Európskej únie, ale aj nad rámec, že ako chápu verejný záujem v tomto kontexte, tak je to dosť vágne a málo kde je to tak právne ukotviteľné, aby to bolo vymáhateľné v prospech ochrany prírody. Ale ja som sa zase opieral o takú vec, že keď si prečítate ústavu, a verím, že to je podobne aj v českej ústave, tak Slovensko je jednak štát, chrání prírodu, prírodné zdroje, blablabla. Čiže verejný záujem ako vyšitý, definovaný v ústave. Po druhé, občan má právo na priaznivé životné prostredie. Je to u nás úplne stejne. Ale nemáte tam, že štát, ale verejným záujmom je výstavba diaľnic, priehrad, ďalší blbosti s prepačením technokraticky, ale paradox toho je, že za verejný záujem sa vyhlasujú práve tie veci, ktoré nie sú definované ako verejný záujem v ústave a potierajú sa pri každom praktickom konflikte týchto dvoch tzv. Verejných záujmov tie, ktoré sú v ústave. Čiže či by sa o toto nedalo trošku a možno aj podať na ústavný súd oprieť, lebo však každodenne sa stretajú tieto dva keby záujmy a vo verejnom záujme sa vrátia. Verejnom záujme typu diaľnice sa veselo vyvlastňujú súkromné pozemky a tak ďalej.